Ahoj, zlatíčka. Dneska si řekneme, jak být s tím správným make-upem úplně nejvíc číčou večera. Doporučuju modrý stíny, protože ty tě krásně rozsvítěj. Dáme pořádnou vrstvu, ať borcům spadne čelist. Come on, Barbie, let's go party. Určitě se nezapomeňte potřít zvláčnícím krémíkem a micelární vodičkou. A hurá na party miciny! Predátor 2. Zítra večír.